Znečištění. Produkt naší civilizace, nad kterým již ztrácíme kontrolu. A my jsme jeho oběťmi. Můžeme to změnit? Ano, můžeme. Zdravím vás, jmenuji se Nicholas Moore a chtěl bych vám ukázat, že se takových obrázků již nemusíte obávat. Přinejmenším ne u vás doma, protože společnost Scepter našla řešení. Dnes vám jménem naší společnosti a jejich 130 000 odborníků ukážeme, jak se můžete chránit před znečištěním vzduchu, které Agentura na ochranu životního prostředí vyhlásila jako jednu z 5 nejnebezpečnějších příčin onemocnění. Než tak učiníme, dovolte, abych vám osvětlil, kdo vlastně jsme. Působnost na 5 kontinentech, ve více než 40 zemích, přes 320 000 metrů čtverečních obchodní plochy, více než 760 milionů prodaných výrobků, přes 80 milionů spokojených zákazníků. Scepter International je jednou z prvních společností na světě, která si uvědomila, jaké nebezpečí hrozí lidskému zdraví v moderní společnosti. Inspirováni přírodou jsme dokázali přinést celou škálu výrobků, které jsou známé díky své kvalitě, pokročilé technologii a krásnému designu, i díky svému zaměření na lepší zdraví. Naše uznávané výrobky vznikají pod dohledem nejlepších světových odborníků v 7 továrnách, které jsou v Německu, Itálii a ve Švýcarsku. Každých 10 sekund začíná nová prezentace Sceptru. Jak tedy vlastně příroda dosud bojovala proti znečištění? Zbraně, které působí proti látkám znečišťujícím vzduch, jsou ozon, hydroxylové radikály a záporné jonty. Ozon a hydroxylové radikály jsou nejúčinnější přírodní prvky, které působí proti plísním, bakteriím, virům a dalším látkám znečišťujícím vzduch. Hydroxylové radikály jsou často nazývány čistícím prostředkem, protože reagují s řadou znečišťujících látek a působí jako první krok na jejich odstranění. Život na Zemi by byl bez hydroxylových radikálů prakticky nemožný. Díky nim se atmosféra vlastními prostředky čistí a zbavuje se tak znečišťujících látek. Vědecké výzkumy dokazují, že naše zdraví trpí, když jsme vystaveni účinkům kladných jontů, zatímco záporné jonty na nás působí pozitivně, kladné jonty mohou způsobovat únavu a z dlouhodobého hlediska také mnoho různých nemocí. Záporně nabité jonty na druhé straně zvyšují hladinu fyzické energie, zlepšují krevní oběh a metabolismus, zvyšují obrannou energii organismu, zabraňují mnoha nemocem, zmírňují problémy způsobené alergiemi, astmatem, dýchacími a jinými nemocemi. Kde je ale najdeme? Kde se s nimi můžeme setkat? Nejvyšší množství záporně nabitých jontů se v současné době vyskytuje na venkově, v horách a především v blízkosti vodopádů a mořského pobřeží. Ale kolikrát do roka se v rámci dnešního světa na taková místa dostanete? Jednou nebo možná 2krát a celkem tam strávíte maximálně 20 dní. Tak tomu bohužel je. Život v moderní společnosti čím dál tím více omezuje náš volný čas a my jsme stále většími vězni nezdravého prostředí. Jsme si toho vědomi a často si přejeme zamknout se ve svých domovech a již nikdy nevycházet. Jsou ale naše domovy bezpečné? Koncentrace nebezpečných látek, které se vyskytují v prostorách našich domovů, jako jsou prach, roztoči, plísně, pyl, hmyz a chemikálie, překračují 4 až 10násobně, v některých případech dokonce až 100násobně hodnoty koncentrace škodlivých látek ve venkovním prostředí. Tyto nebezpečné látky pronikají do plicních sklípků, kde se usazují a po určité době mohou způsobovat vážné zdravotní problémy. 0,1 až 2 mikrony to je velikost částeček, jež se uvolňují při kouření. Nekuřák, který stráví hodinu v místnosti plné tabákového kouře, vdechne stejné množství kouře, jako kdyby vykouřil 1 cigaretu. Pasivní kouření může hlavně u dětí způsobovat vážné podráždění, respirační a koronární onemocnění a někdy také rakovinu.
Díky pokroku technologií stavíme nové moderní budovy, avšak za použití levnějších syntetických materiálů, které uvolňují toxické látky. Stavební a izolační materiály, klimatizace podlahy z PVC, plastový a sklolaminátový nábytek, moderní kancelářské vybavení, faxy, kopírky, monitory, tiskárny, to vše jsou zdroje toxických látek v našich bytech a kancelářích. Chcete se dozvědět víc? Astma. Nedávné studie ukazují, že víc než 100 milionů lidí na světě trpí astmatem. Tento počet se každých 10 let zvyšuje o 50%. V roce 2010 touto chorobou trpěl každý 10. člověk. Ročně na astma umírá víc než 180 000 lidí. Jenom u dětí ve věku 5 až 9 let se počet úmrtí na astma zvýšil za posledních 10 let asi 5krát. Chcete být součástí těch statistik? Nebo s tím chcete něco udělat? Jelikož věříme v naši misi zdraví, rozhodli jsme se najít to správné řešení. Ve snaze chránit lidské zdraví před stále agresivnějšími útoky vyvinul tým odborníků společnosti Scepter International Therapy Air Ion. Tento systém byl jako ostatní výrobky firmy Scepter vyvinut ve spojení s přírodou, která je klíčem k dobrému zdraví a dlouhému kvalitnímu životu. Tým odborníků si jen půjčil recept na dobré zdraví od přírody a vytvořil tento jedinečný výrobek. Toto výkonné zařízení se skládá z 5úrovňového filtračního systému. Výkonný ventilátor nasává vzduch z místnosti a vhání ho do filtračního systému. Systém čištění vzduchu se stává z 5 různých filtrů. A ty odstraňují látky, které znečišťují vzduch. Antistatický filtr je předřazený elektrostatický filtr. Odstraňuje velké částice prachu, plísní, vlasy, lupy a zvířecí srst. Pak je zde antibakteriální filtr, který zcela odstraňuje zbývající menší částice prachu, bakterie větší než 1 mikron nebo pil. HEPA filtr účinně odstraňuje nejmenší částice prachu a tabákového kouře. Antialergický filtr, který obsahuje směs stříbra, apatitu a antibakteriálního činidla, vysoce účinně působí proti bakterii Legionella, která je nebezpečná především pro kojence. A konečně je zde filtr s aktivním uhlím. Díky velmi vysoké absorpční schopnosti odstraňuje tento filtr účinně pachy pocházející z potravin, jedovaté plyny a veškerý nepříjemný zápach. Touto bariérou, jež je pro znečišťující látky nepropustná, může procházet jen dokonale čistý vzduch. A právě v tuto chvíli vstupuje vyčištěný vzduch do dalšího a nejdůležitějšího prvku, který dává našemu výrobku jeho jméno – generátoru záporných iontů. Zde se vzduch obohacuje o záporně nabité ionty, které pokračují v potírání všech látek znečišťujících vzduch a kladných iontů, uvolňujících se z domácích spotřebičů a dalších zdrojů. Já vím, mohli byste říci, že je to prima, ale co to vlastně znamená? Dejte mi minutu a já vám ukážu, co byste v podobě tohoto luxusního výrobku vnesli do prostředí, jehož vzduch denně dýcháte. Nyní uvidíte údaje, jak se na různých místech liší koncentrace záporně nabitých iontů. Koncentrace záporně nabitých iontů v uzavřených prostorách činí 50 až 100 na centimetr krychlový. V městských oblastech je to pak 100 až 500 záporných iontů na centimetr krychlový. V místech s velmi rušnou dopravou činí tato hodnota méně než 100 záporných iontů na centimetr krychlový. Na venkově je to 2 až 4 tisíce záporných iontů na centimetr krychlový. Na horách se vyskytuje 5 až 10 tisíc záporných iontů na centimetr krychlový. Po bouřce a špatném počasí se koncentrace zvyšuje na 50 až 100 tisíc záporných iontů na centimetr krychlový. V blízkosti menších vodopádů je to 10 až 50 tisíc záporných iontů na centimetr krychlový. V blízkosti velkých vodopádů je koncentrace záporně nabitých iontů ještě vyšší a činí více než 100 tisíc záporných iontů na centimetr krychlový. Taková koncentrace je třeba u Niagarských vodopádů, které jsou právě z tohoto důvodu považovány za jedno z nejzdravějších míst na Zemi. Takže, jste připraveni? Při 55% vlhkosti vzduchu a teplotě až 24 stupňů Celsia vytváří náš Therapy Air Ion v režimu turbo neuvěřitelných 220 tisíc záporných iontů na 1 cm krychlový.
Nejenom, že vás zbavuje alergenů a jiných znečišťujících látek, jež jsou kolem vás, chrání taky vás osobně a vaši rodinu. Navíc vytváří zdravější vzduch, než je ten u Niagárských vodopádů. Nejen na pár týdnů v roce, ale 24 hodin denně, 7 dní v týdnu po celý rok. Záporně nabité jonty mají blahodárný účinek na rozvoj dětského mozku. Nejdůležitější je, abychom svým dětem dali takové prostředí, které bude pokud možno co nejzdravější. Záporné jonty stimulují krevní oběh. Do krve se dostává velké množství kyslíku, který rychle postupuje k mozku. Generátory jontů zvyšují u sportovců i u lidí, kteří se sportu věnují jen rekreačně, tělesnou výkonnost o 30%. V rámci této demonstrace můžete v reálném čase vidět, jak je systém Therapy AIR účinný při odstraňování kouře. Bohužel místem, kde trávíme nejméně času, je venkovní prostředí. Jde hlavně o území, která jsou od vás vzdálená jako hory nebo vodopády. Ve městech se vyrovnáváme se stejnými problémy bez ohledu na to, zda tato místa využíváme pro volný čas nebo v nich pracujeme. O nebezpečích, kterým ruku v ruce s rostoucím počtem světové populace čelíme, jsme již hovořili. Máme možnost to buď ignorovat, nebo proti tomu bojovat. Je to jen na vás. Díky dlouholetému vědeckému výzkumu a vyspělým technologiím je Therapy AIR sofistikovaným výrobkem značky Scepter s účinným systémem čištění a ionizací vzduchu. Je to jeden z nejúčinnějších, cenově dostupných a nejbezpečnějších přístrojů na trhu, který může skoncovat se znečištěným vzduchem, představujícím hrozbu pro naše zdraví. Už nebudete muset tak často navštěvovat svého lékaře a užívat léky. Therapy AIR ochrání vás i vaše blízké. My z Sceptru jsme svůj krok učinili. Teď je řada na vás. Brzy nashledanou.